To nějak mrdávalo obrazovku. Jo, už dobrý. Tak ty věci, ještě nám chybí 4, bez potom hotový. A já jdu na... Tady to, jdeme vydělat nějaký miliony, ne? Co jsem si dělal v této misi? Co jsem nestihl přečíst, že jsem čul, to je moje kurama, tady je moje kurama. Jo. Až to chápu. Asi, mám jít do toho ukradnout nějaký zbraně, one of the hraju GTA online, ale hraju to sám, to je napít. Přísahám, že mám autismus. Jo, dobrý. Takhle. To si pamatuju, tebe zabiju, tak tebe zabiju, tebe taky. Tak. To má být všechno. Asi. Jdeme pro ty zbraně. Už máme všechno. Piče, jsem taky zabil. Ty mrd. Na, do ucha. Ještě jdu na to Bčko, vole, mrdám vás. Mám pocit, že jsem neukradl všechno, co jsem měl. Hezky, to jsem zabil. Dělám takový drift, jo. Dík ten drift. No to jsem zabil, hej. To je čistý to bylo, jak ta pík. Hej, mrd. Kdy go? Píč. To nevidíš, vo... To se fakt jako nerozbije, jo, děláš si ze mě prd... Breč. Však jsem ani nezabil, vole. Hezky. Do píč. Já jdu mimo, já mám je tudy, jo. To je nerozbitý auto. Asi. Hej, ne... Čuráku. Tam jedu autem. A teď první. Půjdeš na tady toho. Potom půjdeš na tady toho. Ještě. Máš klid. Píč. A dej triček. Vyhealuju se. Vezmu tady to a dej můj aim. Ale ne, takhle to chci, rakovinu. Ale takhle to chci. More, viděl jsi to. Další je tady, dej. Už tam jsou 2, jo. Úplně easy, vole, úplně easy. Tady to si půjčím. Jdu za ním. Dej go. Tebe zabiju. Tebe taky zabiju. Tady to si vezmu a uteču zpátky. Furt tudy, chytrej jsem. No a tam je přece ten vrtulník, ne? Zastřelím ho a nedu. Markam jdeš? A jako už jedeš. Už jedeš do... Já vůbec neumím mluvit, vole, to je z toho, jak jsem to... Píč, ty mrd. Jeď. No, takhle se to dělá. Tebe retardovaný. No, takhle. Napíšu mu to, e-mail. Propadl jsem ve školce. Italia Zanting. Roblox. A já to nechám. Píč, setup. Kundo, uhni, mě nevidíš. A teď jdeme ukrát, ne? Jo, tady jdeme krást auta. Rolik, jdeme krást. Bčko lepší. Jo, počkej. Bčko ne, jsou ty lepší auta. Ačko. No Bčko, jdu na Bčko, co ti je? Tam je kurama, nebo co to bylo? Jste rohlik. Get, dostal pryč. Jo, dostal pryč auto. Vekripl. Lekl. U něho. Tebe z***bu ten driftik. Teď taky úplně easy mise, to úplně by dal i slepej. Tady to dáš pryč, tomu nahoře usekneš hlavu. Ty kune, tebe za... Ty má to? Letadlo. Ne, vrtulník, co já mluvím? Já jsem si vzal úplně tu retard... Jak chci tady tu enchantovanou. Úplně jsem zabil s auto doleva. Ty mrdko. Jseš u auta? Jo, on ti nedá chleba. Samý hlavy. Já jsem říkal, že to je jednoduchý, protože samý hlavy dám. No, oni zlepší, ale okej. A já to úplně přeskočím, to bude epic. Komu děláš si Já jsem se neříkej, já jsem se... Hej, mě raní, já jsem záběl, okay. Jsem propadl ve školce. Nej tak rychlý, mě rychlejší. Já mám úplně málo, mě noknou. Počkej, já neslyším motor.
To jede jenom 250, jo. Sračka pobal. Jo, upíč. Jak tě zastřelím na. Já potřebuji bandáže, potřebuji vyhýlovat. A zmrt. Jeď. Na. Já jsem debil, vole. Budu uhýbat. Píč, ty ubírají strašně moc, vole. Jsou plný koš. Mi vzali úplně všechno. A vlastně už tam jsem vlastně, že jo, vlastně, takže vlastně, proč mám jít? No, teď jdu ven. Napíšu mu to na Google, ta na e-mailu, že chci tady to čas. To já šlapaku, mám stát. Pasát. Když to načte, tak jdu koukat na po... To nestil. Já mám svoji Kumaru. Kurama. To co je za auto? Kurama. Furt po mě chodí Benga, normálně je snad. Kde je Lester? Tady je. Weapons. Heavy Sniper se zvu na, to je zdarma. Co můžu vzít, jako barvu chci? Já chci růžovou. Dej ten smyk? Dej ten drift? Oh shit, nobody's going to... Licence. Mám drift. Trošku nevyšlo, jak jsem chtěl. A tady to stealth, ne, jak mám udělat, mám pocit, něco takového. Neříkej N-word. N země, jo, jsem prostě zabiják. Jo, vlastně, já už mám mít to, vlastně, tamto, ne, ty auta, jak tam jedou. Zastřelíš, jo. Jo, zastřelíš, hackneš je, vezmi si ten jejich oblek, úplně rychle musíš žít, tohle zabiješ, jo. Už ho budeš hackovat radši, víš jak. Prostě jednou rukou střílíš, druhou hackuješ. Tady už nepotřebuješ nic, pokud vím, on to chce hacknout to auto, dik. Už víš, už vím, ne, jsem to dohral. Prostě já jsem to dělal, jenom já. A tady budu muset dělat stealth, tam to ne, jak nemůžeš být nahlas. Ale já to umím, dik. Jo, zabiješ, pak zabiješ jeho. Tady si vytáhneš to ten hadíčku. Tady go, úplně chytrý musíš být. A tady úplně to vypočítáš. Když tam to střelíš, tak tím pádem střelíš tady toho. Pádem, aby si nečekal dlouho, než ten půjde tam, tak tady to ukradneš. Pak ukradneš tady to. Hodíš tady tu hlavu. Tak tady to střelíš. Pak střelíš sem, pak střelíš sem a máš klid. There you go. Boom, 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 boom. Tak, to je všechno. No, nevím, co jsem vzal. Hned jsem vzal tu kartu. Ještě půjdeš sem radši. Tady to, jak je to, jak se to jmenuje, ten systém, nebo co to je, tady si vytáhneš tu kartu, že jak stylaři města a hotovo. CCTV white. A jedeš. Ale jak jedeš? Jo, já trošku chcípám nahlas. Trošku jak mi hovor do zdi. A když mluvím takhle, tak mluvím do mikrofonu. No, vydělal jsem si z toho kolik? 1000 korun. No, tak já jdu a až to dělám. No, to je všechno vlastně. Takže čau to lidi, já vás dám dalšího. Tady to zabiješ. Takhle, to je všechno. Teď nekoukat do telefonu, takže zabiješ tady toho. Pak zabiješ tady toho. Vykradneš ten cocain, ne? Kofein, ale s kokain. Prostě půjdeš jenom takhle dolů. No, jdeš na to. A pak jdeš nahoru úplně normálně rychle. Tady jsem to vždycky poslal. První zabiješ tady toho. Pak zabiješ tady toho. Pak půjdeš sem. Tady máš tady to zabiješ takhle, takhle. Najdeš ten krumpáč, nebo co to je. Ten je tady. Tady to otevřeš. No, kradneš to, víš jak. Až jak dělej.
Nic, tak půjdeš ještě sem. Zase nic, takže půjdeš sem. Je maso, nebo co to je, co já vím. Jako sem, vrátíme se. Komu to dáš trošku do hlavy. Ještě tady jeden, tak půjdeš, uděláš nečekaně. Bum. Přeběj si radši, víš jak, jen tak. Teď tam dáš ty klíče, víš jak. Hackneme ten počítač. 29,52. 29,52. 39. 39 nějak tak. Penízky. Drobný. Takhle. Půjdu sem do toho auta, nebo co to je? To je easy. Tady jsou ty benga, ne? Tak dáš takhle ceně a jedeš. Oh shit! Ne, takový ten edit, ten... Oh my god! Teď Digo, tutoriál. Pojedeš tudy, tak doprava, jo. Pojedeš takhle tudy, protože tady tě nevidej a nevidej tě. A já jsem v pí... Já jsem to věděl. Jen tak, ne, to na píču. To je všechno, no. To je všechno. 500k bych měl dostat, prosím. Jo, já vím, že jsem tak slavný, já vím. Takže mám 507 000 a nevím, na co budu šetřit, ale chci šetřit. Koupím si nějaký mise, Diamond Casino si koup. Znamenám jedno, no, pak i ten Underworld, nebo co to je, tam ta mise taky no a nebudu utrácet za nějaký píč. Ještě nechci, kundo. Prostě bombe. Tady to by nemuselo být špatný. Wow! To je to cukrový víno. Ještě si dám jeden a ne. No a to. Tady to bude konec videa a dejte like a odběr a serus.